Přeju vám hezký den. Moc vám děkuji za to, že mě sledujete a za vaše vzkazy, které mi posíláte. Moc mě to potěšilo a jsem ráda, že to, co říkám, že chytilo některé lidi za srdce. Za což vám ještě jednou moc děkuji. Já jsem na balkóně a právě se vyhřívám na sluníčku, které tady teď momentálně svítí. Tak jsme zvládli všechny svoje povinnosti a teď je ten předadventní čas, tím vás nechci znervózňovat, ale jenom tak, protože ten čas mám ráda, to připomínám. Co říkáte, kdybychom si dneska udělali, pokud to půjde, takový den, kdy si uděláme nějakou radost? Dáme si něco dobrého, nebo si nějakou maličkost koupíme, abychom ten den měli hezky a abychom něco udělali pro sebe, abychom z něčeho malého měli radost. A je to úplně jedno, co to bude. Hlavně, aby nás to zahřálo u srdíčka. To vám moc přeju. Na viděnou a naslyšenou.